Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Kráze? Tak ujedle. Vypočetně dělají život zajímavý, takže jsem souhlasil a rád. A máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? Tak odhaduju, že to bude něco lstivého. A kdybyste si role vyměnili s panem Krausem, na co vy byste se zeptali, jo? Já bych ho vyfářil určitě. Dobře. Poslední otázka, jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Tak pro lékaře je daleko horší třeba atestace. Takže tady o nic nejde, že jo? Respektuje, můžou dělat do studu, no ale jak... Myslím, že to bude v pohodě. Dobře, já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuji za odpověď. No, potěšení. Děkuji.